Celodenní akce se spoustou zábavy. Takový byl Den vody, který se konal v pátek 9. června na Hradeckém Eliščině nábřeží. Dopoledne bylo určené pro děti a školy, odpoledne pak pro širokou veřejnost. Je tady spousta stánků, kde školy plní edukativní úkoly, kde zodpovídají ekologické otázky, plní dovednostní úkoly, můžou se pobavit. Je tady T-Base, je tady A-Team, bude tady koncert základní umělecké školy Střezina, kterým vyvrcholí dopolední část. Na pódiu byl pro návštěvníky připraven bohatý kulturní program. Vidění byla taneční i sportovní vystoupení. Svoje umělecké nadání tady předvedli i žáci z umělecké školy Střezina. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Feel it's all the strength I found. There's nothing I can do. Na akci zavítali stovky dětí, které si program užívali, a kladně Den vody hodnotili i pedagogové. Vzali jsme si sem předškoláčky, zároveň i mladší děti, je tady spousta soutěží, děti se můžou realizovat jak v malování, tak ve vědomostech. Zároveň je tam plno vystoupení, jako je T-Base, A-Team, nebo teď bude Střezy na nás čeká, takže děti tady mají bohatý program. Na návštěvníky čekala zábava také přímo u Labe i na samotné vodě. O akci byl mezi veřejností zájem, a tak organizátoři chtějí v jejím pořádání pokračovat i v příštím roce.